dám si brko, vyndám kartu, slovnám piko, vzadu v autě mám ho kilo, dá ti neskutečný dělo. Se neposloucháš do té ploušárny, vole. Co to je? Uč mi to. Jo, takže Justin! Ty vole, takový té ploušárny, Justina, jo? Vláďo, dávej to na Facebook, proxy poslouchá Justina. Na Facebook, jo? Hele, nepůjdem ven. Jsi se posral, ne? Co bychom tam dělali? Pravda. Kamo, slyšel jsi to nový album od Hektora? Nic moc, co? Kamo, já tu českou hiphopovou scénu moc neposlouchám. Ježišmarja, neotravuj furt, jak tam paní pazíme, ne, ježiši do hajzlu. Nikoho nezajímá, ne, vole, bábovku si strš někam. Hleda, že by to byla ty vole kouzelná bábovka. To je ono. Jak ty kukýsky včera. Ty jo, to byl moc. Tam jde tričku bílou, takhle, myslím, že jsem dobrý. Takhle? Ne, ne. Ale jo, to stále není špatná, si myslím, to je docela na sebe. Já to bych to hodíme takhle na předního traktoristu. Zkusíme takhle zezadu. Tu. Jseš dobrý? No, to se moc nehodí, kamaráde. Ty jseš dobrý, kamaráde. Zkusíme takhle. Ne ty, ale já jsem dobrý. 40% degrees, jo, v pohodě. Oh, tak to je hodně svegerský, kamarádi. Kamo, hodím to takhle, dám tomu červený supry a já si myslím, že můžeme jít. A ta bílá je prostě na hovno. Akorát na pomponej svitka. Fotka jen stáč. Ukážem bicáček, protože nic s ním nejedu. Jo, teď je tam krásně vidět. Právě to není ono. Teď je tam vidět ten bicák, kurňa! Hele, koukej už jít chrápat, je pozdě. Tati, já jdu Minecraft, ještě chvilku. Ty jdeš do školy, takže koukej maza do postele. Ale tati, já jdu Minecraft. To mě nezajímá, já ti ten internet klidně vypnu. Dělej! Já tě nesnáším, tati! Prdele, nějaký tvoje Minecrafty nezajímaj! Mazej! Co to? Kurva? Kamo? Já jsem úplně na mrdky. Kamo, co se to stalo, ty vole? Já nevím. Mami? Kamo, byla... Mami? Libová kalba. Mami, já jsem se asi počural. Píchal jsi? No jasně. Já taky. Ty taky. Jo. Pěstičku. Ještě oni. Uká? Zule. Kamo. Ten nejlepší věk 15, jola! To bude 15? Jo. Ne, 13! Kamo. Dospělí píchaj! Děcka chlastaj! Kamo, dáme to na Instagram. Jo. Hashtag jsem na mrdke! Ty vole, tak buď venku nic neuvidím, nebo tam oslepnu. To je lepší. Piču vidět a nechat se přejet, anebo... Seru na to. Jolo.